Rick Prime je hlavní nemezis Ricka C137 a je mi jedno, co na to řekne Mr. Nimbus. V dnešním videu si projdeme kompletně celý příběh Ricka Prime, jak ho zatím známe po sedmé sérii stoletého dobrodružství Richarda a Martina. Na Sewer Studios nahraju updateovanou verzi v případě, že bude příběh Ricka Prime v příštích sériích Ricka Mortyho rozšířen. Teda za předpokladu, že Alderus z budoucnosti nebude línej kus hovna. Pardon za vulgarity, ale nesnáším toho chlapa, vždycky se na mě divně dí v zrcadle. Každopádně tady je celý příběh Ricka Prime. Přeji pěkný den se Studios, já jsem Alderus a celkem nedávno jsme tady pokryli příběh Evil Mortyho, antagonisty seriálu Rick a Morty, který je pro fanoušky asi nejoblíbenější. Nicméně je to Rick Prime, který protagonistovi seriálu Rickovi C-137... Je skutečně hlavním nepřítelem. Zatímco Evil Morty mu je z větší části ukradený, dokud mu nelze do cesty, tak u Ricka Prime je to přesný opak, jelikož Rick C137 věnoval celý svůj život boji proti němu. K tomu ale až za chvíli. V dnešním videu plánuji rozebrat vše, co o Rickovi Prime dosud víme. Nicméně předpokládám, že v nadcházejících sériích se o něm dozvíme ještě nějaké další informace. Na rozdíl od backstory Evil Mortyho, tedy není příběh a minulost Rika Prime zdaleka tak jasná a ucelená. Proto bude druhá polovina tohohle videa věnována mým různým teoriím jak a co. A jste zváni napsat do komentářů vaše teorie. Teď si ale pojďme povědět celý příběh Rika Prime. Rick Prime vynalezl mezidimenzionální cestování pomocí Portal Gun v době, když se svou ženou Diane již měli dceru Beth ve věku odhadem asi 6 let. Zjistil, že v paralelních vesmírech žije mnoho alternativních verzí jeho samotného. V nekonečnu vesmíru žije nekonečno Ricků. A Rick Prime se rozhodl s nimi sdílet své objevy o multivesmírovém cestování. Ostatně proto se jmenuje Rick Prime, protože pochází z pro něj výchozí primární dimenze, zatímco ostatní vesmíry a ostatní Rickové dostávaly různá označení pořadí. Mezi nimi byl i Rick z dimenze C-137. Jako většina ostatních Ricků, i Rick C-137 pracoval ve své garáži, zatímco jej navštívil Rick Prime s nabídkou multidimenzionálního cestování. Rick C-137 ovšem Nabítku nabídku Rika Prime odmítl, protože cestování napříč vesmíry by znamenalo opustit svou rodinu. Jako v případě Rika Prime a většiny dalších Ricků, i Rick C-137 měl tou dobou ženu Diane a asi šestiletou dceru Beth. Rika Prime odmítnutí ze strany některých Riků, včetně Rika C137, velmi naštvalo. Riky, kteří se nechtěli zapojit do multivesmírového cestování, vnímal jako méně cené a rozhodl se pomstít se jim. Vytvořil zbraň s názvem Omega Device, která zasáhla v ryky tam, kde je to bolí nejvíc. Pomocí Omega Device vymazal z existence úplně všechny z úplně všech vesmíru. Tenhle jeho útok měl několik důsledků podle toho, jakou Dian z jakého vesmíru vymazal. Protože se jedná O alternativní, jen lehce odlišné vesmíry, tak většina interakcí probíhala v podstatě totožně. Pokud nějaký Rick přijal nabídku Ricka Prime, tak s ním odcestoval do multivesmíru a opustil svou rodinu. Nějakou dobu poté Omega Device zabila jeho Diane a v jeho vesmíru zbyla osamocená dcera Bev. Pokud jiný Rick odmítl nabídku Ricka Prime, tak později, když trávil čas se svojí rodinou, zasáhla Omega Device nejen Diane, ale i jako vedlejší ztrátu dceru B v tohle Rika. Rick, který odmítl nabídku Rika Prime, tak přišel o úplně celou rodinu. Jenže jeden z těchto riků si to ale nenechal líbit. Byl to Rick C-137. Jako jediný Rick, vejmá Ricka Prime, se strojil Rick C-137 funkční portal gun. Ačkoliv původně nechtěl cestovat multiverzem, tak poté, co přišel o úplně všechno, vyrazil na brutální rampage. Hodal se pomstít a zabít rika Prime, který se ale velice efektivně schovával. V davu riků cestujících multiverzem, kteří byli v zásadě kopiemi, tak nakonec Rick C-137 zabíjel byl úplně všechny riky, kteří mu přišli do zorného pole. Rika Prime nenašel, ale pouze vyvolal chaos, který musel později řešit. Z toho vzešla citadela Riku, ale to je na jiné video. Pro příběh Rika Prime je důležité, že ten, kdo nejvíc chtěl jeho smrt, c 137, počase svůj hon vzdal. Po uklidnění situace se rikové, kteří měli zájem o divoké multivesmírové dobrodružství, vydali do citadel Riku a rikové, kteří chtěli rodinný život, se vrátili k rodinám Ovšem, jak jsem říkal, Rikové, kteří chtěli zůstat s rodinou, oni kvůli Omega Device přišli. Vrátili se proto k rodinám, které jejich originální Rikové opustili. Protože pokud Rick v první řadě přijal nabídku Ricka Prime a opustil svoji rodinu, pak sice stejně zemřela jeho Diane, ale žila jeho Beth. Ta později potkala Jerryho a měl spolu Summer a Mortyho. No a Rick Prime byl prvním Rickem, který opustil svou rodinu. Omega Device neušetřila ani jeho Diane, což mu nejspíš ani nevadilo. Nicméně ve vesmíru Prime stále žila Beth Prime a k její rodině se vrátil nikdo jiný než právě Rick C-137. Je to tak, vesmír, který sledujeme ze začátku seriálu Rick a Morty není dimenze C-137, ale dimenze Prime. Rodina, která původně patřila Rickovi Prime, žila s Rickem C-137 až do šesté epizody Rick Potion No. 9, kde tento vesmír Rick C-137 omylem odsoudil k apokalypse. S Mortym Prime utečou do jiné dimenze, avšak Bev, Jerryho a Summer Prime v této apokalypse nechají. O dost později, v epizodě Solarix z 6. série, se Rick C-137 pokouší napravit škody na tekutině z Portal Gun, nepřímo způsobené Evil Mortem, přičemž omylem provede velký reset. V zásadě pošle všechny mezigalaktické cestovatele zpět do jejich původní dimenze. Co se týká v té době už poloviny domácnosti, ale také Rika Prime. Ten se ukrývá bůh ví kde jinde, ale tento reset multiverza ho hodí zpátky na svou domovskou planetu v dimenzi Prime. Tam se setká s Jerry Prime, který je v té době již posledním z rodiny, který přežívá apokalypsu. Po krátké konverzaci ho zabije, zatímco Rick C137 nahání v zásadě stín Rika Prime. Vidíme, že Rick Prime si je moc dobře vědom toho, že po něm nejde jen Rick C-137, ale řada dalších Ricků a má arzenál defenzivních mechanik, které ho před nimi chrání. Rick C-137 prozatím odloží svůj lov Ricka Prime, ale jen do doby, než v sedmé sérii dočasně spojí síly s Evil Mortem. Ačkoliv společně při honu Ricka Prime spadnou do jeho pasti, podaří se jim dostat se až k němu. Ve velkém a super šíleném sci-fi souboji společně s velkými ztrátami Ricka Prime porazí. Evil Morty si odnáší plány na Omega Device a Rick C137 dokončí svou pomstu, čímž končí příběh Ricka Prime. Tohle je v zásadě všechno, co o Rickovi Prime s jistotou víme. Je tam ale řada bílých míst, které si myslím, že budou doplněny, ale teď jsme v podstatě odsouzeni ke spekulacím. První místo, se kterým musíme něco vymyslet, je doba předtím, než Rick Prime objevil Portal Gun a vyrazil ji nabízet dalším Rickům. Myslím, že zde možná navzdory přání některých fanoušků nebude nic extra. Mezi vesmírová stránka Ricka a Mortyho je hodně o tom, jak mohou drobné změny v rozhodnutí způsobit velké změny v budoucnosti. Rikové napříč vesmíry jsou v podstatě kloni, kteří se od sebe liší jen maličko. Rick Prime a Rick C-137 k sobě mají podle mě opravdu hodně blízko. Jak říkal Rick od Evil Mortyho, Rickové jsou spektrum. Pochopitelně na okrajích budou už hodně odlišní Rickové, ale je tu nespočet vlastně totožných Ricků. Ostatně to můžeme vidět na interakci Rika C-137 s Mortym Prime a celou rodinou z vesmíru C-131. Nedělá mu problém předstírat, že je jejich Rikem, protože ví, že ostatní Rikové pravděpodobně dříve udělali to, co on, jenom jiným lidem. Například v epizodě The ABCs of Beth, Rick C-137 viděl úplně všechno o minulosti úplně cizí Beth věděl, co pro ní její předchozí Rick udělal, když byla malá. Takhle moc si je většina Ricků blízko. Proto si myslím, že i Rick Prime nebude mít backstory příliš odlišnou například od Ricka C137. To, že je právě on tím Rickem Prime, je vlastně věc nějaké drobné náhody a jednoho rozhodnutí. Jak říkal před svou smrtí, kdyby mu to trvalo jen o chvíli díl, tak by to byl Rick C137, kdo by mu přiletěl do garáže nabízet Portal Gun. Myslím, že obdobně jako u Evil Mortyho i u Ricka Prime se nejedná o to, že by to byl nějak extra odlišný Rick. Prostě jsou Rickové někde na pomezí toho milovat svoji rodinu a zabít svou ženu napříč ve smíry. A další nezodpovězená otázka je, proč vůbec Rick Prime nabízel dalším Rickům mezidimenzionální cestování. Přeci jen opustil svou rodinu, aby mohl lítat vesmírama. To zní dost sovětsky. Proč by se od tuhle technologii dělil? Myslím, že pořád ze sobeckých důvodů. Pokud by byl jediným člověkem, který bude cestovat mezi vesmíry, pak bude všem jasný, že za každý druh zločinu, kde se někdo portnul z cizího vesmíru, může právě Rick Prime. Ovšem v případě, že by skrz nekonečno vesmíru cestoval nekonečno jeho klonů, pak se mezi nimi dokonale ztratí. Ostatně to jsme viděli v případě, když ho naháněl Rick C137. Vlastně z Portal Gunu udělal Rick Prime blockchain Ricků, kde je velice snadné z

Ale to jsou jen moje domněnky. Alderovi domněnky! Z dnešního videa to bude všechno. Do komentářů mi můžete napsat, na jakou další postavu bychom se tak to mohli podívat příště. Nemusíte jen o postavy z Rika a Mortyho. Výběrům se meze nekladou. Teď budu ale rád za like a odběr na kanál Sur Studios. Pokud chcete, můžete nás podpořit skrze členství na kanál jako třeba Ondřej Novák na páté úrovni prezidenta Ondry, nebo jako Aronax, Matěj Rilich, Olaf Katen a Kapsaran 42, kteří nás podporují čtvrtou úrovní kmenový vůcem Elzáku. Všem jim patří velký dík za to, že pomáhají udržet tenhle kanál v Odkazy na všechno možné i nemožné jsou v popisku. Zatím se mějte a čau.